Dřevárna je hra v přírodě s dřevěnými meči, kdy vlastně každý hráč hraje za nějakou svou postavu. Ta postava samozřejmě má svůj charakter, má svoje vlastnosti, má i své schopnosti. A jsou zde takový vlastně dvě úrovně hraní. Jedna úroveň je, kdy hráči jdou po příběhu, využívají své schopnosti, snaží se využít k efektivnímu řešení problémů, který v tom příběhu mají. A druhá rovina je rovina roleplayingu, kde ten hráč hraje svou postavu. Ta postava je jiná, tenhle svět je úplně cizí světu reálnému, úplně je v něm jiná společnost, jiné vztahy. Ty hráči hrajou postavu z tohoto světa. To znamená, že se musí odprostit za prvý od všech výrazů moderní doby, nějaký technický názvy nebo něco podobného. Další věc, která tu je, že musí v určitých situacích určitým způsobem jednat a ten roleplaying to už je spíš otázka umění a je to kvůli zábavě, ten hráč si chce zahrát něco jiného, chce se odprostit od normálního všedního života. Zrovna Algor Mortis je LARP, který se nesnaží kopírovat historické tendence. Ten svět je opravdu jiný, takže hráči mají možnost, když si někdo vymyslí, že bude chodit v nějaký divný růžový tóze a vedle z něj se objeví někdo, kdo chodí v kimonu, tak ten svět je schopný tohleto víceméně akceptovat. Nesnaží se to kopírovat za každou cenu historii. A teďka jde o to, že v podstatě, když letí nějaký šíp, tak ten se snažím vykrýt já. Ale po mně zase naopak chtějí hodit ideálně nějakou prostě zlodějskou blbost. A v tu chvíli já beru třeba zloděje a takhle před sebe šoupnu, aby to dostal on a jsem tady. No a ona dostane 2 pecky, pak ji odšoupne medvěd, protože už ho to nebaví. Jdeš ani sem? Tak. A medvěd se tluče a já ho třeba blokuju, dávám kouzla přes něj a pak najednou medvěd uvidí, že se na ní vyrojil nějaký kouzelník, tak to tam jdeš ty, a rozmáčíš toho kouzelníka a takhle se tam nějak jako točej. No, to jsou právě. Teďka se dokonce i snažíme v pravidlech tyhle dvě věci tak nějak víceméně propojit svět dřevárny a svět roleplayingu a věříme, že se to snad nějak podaří. No.